Takže já vás vítám u čtvrtých minut v Touškově. Dnes se podíváme, jak se ateliéry vedly se scénkama na scénu a také na besedu s Magnuskem. Já jsem Šnepa a jsem krámkovej. Tak co se nejvíc prodává v krámu? Vždycky ambrotousty. Kolik let jsi chodil na ambroziádu jako účastník? Jo, jezdím od svých 12, takže už 5 let. Co rád děláš, kdy nejsi zrovna praktikant? Tak, studuju provoz a ekonomiku dopravy se zaměřením na letecké technologie. Jinak chodím do práce, chodím na dramaťák a tancuju. Béďa nebo Luďa? Vždycky Béďa. Verko nebo Mráz? Verko. Sprite nebo Fanta? Fanta. Jarmil nebo Dan? Jarmil. Takže, teď tu máme oddíl lovýho vedoucího filmu 2, Honzu. Vítej, Honzo. Takže, my jsme si připravili pár otázek. Kdybys byl lektor, tak v jakém ateliéru? No, pravděpodobně herectví, anebo muzikál, ale spíš herectví. Podle čeho si vybíráš ponožky? No, ponožky si vybírám tak nějak, prostě vezmu první ponožky, které najdu a vezmu se, není v tom žádný. Co nejradši skáčeš? Parkour. Asi sideflip a backflip. A ukázal bys nám něco? No tak jo, jestli chcete. Magnuskem. Na jakém ambroziádním turnusu jste byl poprvé? Poprvé jsem byl v Chlumci nad Cidlinou na ambroziádním, ale to jsem byl jenom na besedě s divákama, jako s účastníkama.